co mi chcete. Nemám ve zvyku vysedávat s lidmi jako jste vy. Měl bych pro vás nabídku k obchodu, detektive. Jestli máte dostatek času, můžu vám vyprávět celý svůj příběh. Všechny akce, na kterých jsem za tu dobu makal. Prosím, já mám času dost. Můžete začít. Rozhodl jsem se, že to s tebou zkusím. Mám rád nové. Mám pro tebe takovej delikátní job. Opovaž se to auto někde nabourá. Chceš snad říct, že já jsem naboural do tvýho auta? Bůh je milosrdný, ale tohle je strašlivé. Víš, že vražda je největší hřích? Já vím, otče. Všechno se to semlelo a ani nevím jak. Někdy se stala chyba. Strašně vám děkuji. Kdybyste tady nebyl, dopadla bych hodně špatně. Můžeš mi říkat to, Mesár. Teď chcípneš, hajzle! Ty pachadí vytahou bouchačky. Vyser se do baseball, postřílíme ty svině, tady jde vokat. Naši přátelé navigovaní Samem zastavili nedaleko hranice na jedné staré farmě a my potřebujeme to zboží dostat do města. Vlastnoručně těm hovadům do chcí brdala zračky! Co po mně chceš? To je pálka! Přesně tak! Tele Magorvěc hajzu a do mě začal chcát všude kolem!